Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry SnowRunner, všechny, ajajaj, všechny milovníky těžkých nákladních aut Tatrovek u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Tak, no a dneska se pustíme konečně do poslední části tady tohoto úkolu a ne opuštěný přívěs, sakryš práce, co to tam mám nastavený, tak to hnedka přestavím. Samozřejmě Gold Horse Mining, centrum pro třídění rudy. Tak, to je to, co my tady tropíme a poslední úkol, který máme splnit, tak je vlastně tady ten ty dva sruby do té chatové oblasti. Takže to si dneska určitě odvezeme, ale mezi tím ještě bych chtěl do toho centra na výrobu těch srubů dovést tady ty dřevajzna. Tak, já jsem je semka dovezl s tím Western Starem, ovšem nejsou si jistý, že by ten Western Star úplně zvládl tu cestu tak, jak bych si představoval, takže jsem se rozhodl, že dál budem pokračovat s Tatrou. Jednak je to ten důvod, jak říkám, já si myslím, že úplně by to on nedal tak, jak by si představoval. A druhá věc je, vzhledem k tomu, že se nedávno uvolnili mody i pro konzole, tak se pojďme podívat, co si na té konzoli můžete vzít za mod. A jedním z nich je právě tady tato Tatra Phoenix. Tatra Phoenix, já ji mám s pohonem na všechny kola a tady s tím, řekněme, vojenským faceliftem. Hele, dívej, prostě mně se tady tento líbil, možná ta bílá taky není úplně špatná, ale já jsem se rozhodl to udělat teďka do vojenska. Takže Tatra Phoenix určitě si můžete stáhnout právě na těch modech, co máte v rámci SnowRunneru, je jich tam několik těch Tatrovek samozřejmě a jedna z nich je právě tady ten Phoenix, kterou my momentálně vyzkoušíme. Já už jsem ji samozřejmě teda jel, my už jsme s ní jezdili v rámci těch minulých map. Teď si přesně nejsou jistý, ale myslím, že to byl ten Michigan, kde jsme dodělávali nějaký ty zakázky, no a teď si to teda vyzkoušíme znova. A čerta starýho, ty se s nám teda pěkně zakuckala, holka, ale já si myslím, že to dáme. Jako jet tady s tím, jak on se jmenoval, Western Star, tak ten by byl úplně mimo. Hele, tento jako jede pomalu, ale jistě. Jo, dobrý je, jak tady máme zavěšený ty kola. Pozor, toč, kámo, já se dívám tady, jak mám zavěšený kola a jedu úplně mimo. Trošku je tady s těma nádržema, tady je trošku přehnaný, možná tady mohla být menší objem, že jo, aby to trošku bylo herní, protože 640 litrů, což je objem té Tatrovky těch nádrží, tak ten je teda jako mega, jo, mega bombastický a tady snad žádný takový auto v rámci standardu hry teda není, že jo. Tak, pojďme na to. My ty dřeva vlastně potřebujeme v té výrobně srubů, aby jsme tam mohli dál vyrábět další sruby, takže já to tam zrovna dovezu, protože se to bude hodit. A možná potom, a to už asi za kamerou, udělám i otáčku pro ty... K tomu jsou potřeba nějaký ty nákladní kontejnery nebo něco takového, tak proto se tam taky potom otočím. Právě na to, abych tam zase přidělal nějaký ty kontejnery, protože samozřejmě my doděláme první část toho centra pro třídění rudy a ještě nás bude čekat druhá část. Možná, jo, tam odvezu určitě ty kontejnery a pak se bude tam tady tento nákladák určitě hodit z toho důvodu, že myslím si, že se od tam budou vozit nějaký další věci. No, to ještě promyslím. Protože myslím si, že minimálně by se měly vozit ty vlnitý plechy, které se vozí teda právě tam z té horní části nad smrťákem, nad kopcem smrťák. Tak, dobrý, tam já mám furt připravenýho toho Azova, musel bych tam případně dojet s nějakým tím kolobem nebo něco takového. No, tady máme tu Tatru 148, s kterou jsme zakončili tu minulou epizodu, další z modu, který vlastně můžete využít i na konzolích momentálně do hry SnowRunner a můžete si to celý obět třeba s těma Tatrovkama, protože já si myslím, že to je tam jakoby k použití hnedka od začátku. Kudy tudy? Doprava, jo, tady je doleva je vjezd do toho centra. Dobře.
Tak, pěkně troubíš, hele, opatrně. Tady se dostaňme na most. Tady je teda, u tady té totravky, u toho Fénixe se můžete dívat tady zevnitř, ty bláho. Což teda, někdo jste mě psal, že to teda vypadá jako v tom Fénixu opravdu, takže to je fajn. A hele, toto je dobrý, toto je dobře zpracovaný, to se mně jakoby líbí. A musím říct, že se to asi zas až tak špatně jakoby z toho vnitřku neřídí, jo. Dokonce i ty budíky fungujou, což je teda super, jo, ten otáčkoměr. Dáme si to zvenku, ať mám trošku ale větší přehled. Tady ani nebudu tankovat, myslím si, že to... Hele, pozor. Teď jsem to trošku vzal z hůta. Myslím si, že to není ani potřeba. No a před náma jsou teda nějaký 2-3 kaluže, kterýma musíme projet, aby jsme se dostali na nádr. A potom následně ještě dál... Ježišmarja, já teda jedu, ale to není úplně dobré. Tak, takže konečně teďka zase trošku vyzkoušíme zatrovečku. Tady si skvěle, ale tady dáme toto. Tady si můžeme klidně dát tady tu závěrku a asi pomalu a jistě. Já jsem zvědavý, jak pojede teda, jo. Hele, vidím, že už se trošku jako zakuckala. Nebo zakuckala, ona se nezakuckala, akorát prostě jede opatrně, jistě, na jistotu, jo. Takhle bych to řekl. Co když tam dám tady to L-ko? Ale možná bych mohl jet i na to L-ko. Jo, dobře, klidně. Spotřeba, no 10, to je jako celkem slušná spotřeba, tyjo. Dobrá baštírna. Tak zaber kamaride. Hele, tady jedem prostě, já vím, že jedem pomalu, ale na jistotu, jo. Když to dám na ten rychlejší, tak stejně rychleji nepojedem a akorát zvednem tu spotřebu na nějaké kilo 13. No a teď jsme se tam zasekli dobrý. 13-15 litrů a nic se neděje. Když to dám tady, tak mě to klesne na nějakých 10, 9, 10 a když bych to dal sem, tak se dostanu ještě na 7-8 litrů. Ale je samozřejmě i ta rychlost je podstatně menší, takže je otázka, nakolik se to vyplatí nebo ne. Já sice snížím tu spotřebu, ale snížím i tu rychlost. Kdo ví. Tak, takže to máme. Možná bych si mohl tady udělat i nějaký ten náhledáček. Hele, tady jako jedem dobře. Já to asi nechám na tom L-ku. To mně přijde jako prostě nejlepší varianta z toho všeho, co tam momentálně mám k dispozici. Tady to vypadá dobře. Hele, dobře vypadá ta Tatrovka. Dobře vypadá ta Tatrovka za mě. Hodně dobře. Tak, někteří z vás tady samozřejmě vím, jezdíte po kolejích, krobot jezdí tady klasicky po cestě. Jednou jsem měl po kolejích, ty brďo, a nikdy víc. Mně to takhle vyhovuje. Kašek, proskoumám ty dřeva, jak vypadají. Ale nevypadají špatně, tak bych to řekl. Takhle bych to řekl kulantně, nevypadají špatně. Tatra, Fénix, super. Tak, tady se dostáváme z první lóže. A ještě tady máme druhou. To bude až tady vlastně, až tady vzadu za tím sloupem potom budeme najíždět na to nádraží. Richtig. Přesně tak. Takže toto ještě celý budeme muset tyjo projet. Co když teda najedu tady na toto? Hele, já mám kola baheňáky, jo, takže... Tam jsem to dal, ale tady už můžu jet zase takhle klidně. Protože tady v té vodě to asi nemá smysl to prostě nějakým způsobem hnát moc na rychlost a radši fakt jako na pohodu a na jistotu. Projíždíme nádražím, to máme teda za sebou a před náma jsou 1-2 kalušky a jsme vlastně v té fabrice, kde se vyrábí právě ty sruby. Tak pojďme na to, už to bude kousek, tady jsme to projeli úplně na pohodičku. Žádný stres, žádný problémek. Ale tady to ještě trošku možná, tady to ještě trošku bude haprovat.
Hnedka si tady zapneme všechny systémy, nebudem to dávat, nebudem to nějakým způsobem pokoušet. Já jedu klasickou svoji trasu, to znamená stále rovně a tady zatím smrčkem doprava. Dá se to jezdit samozřejmě i tudy, hele, tady má, ale prostě já už jsem naučený takhle. Takže já chápu, že je to tady možná trošku víc kamenitý než tam. Je to prostě už tak nějak přirostlo k srdci tady ta cesta. Tady možná teda trošku zapadnu, takže budu muset použít naviják. Možná ne, čeče. Hele, to jsi mě překvapil, tyjo, jak ty se s tím jako pereš dobře tady. To jsi mě teda překvapil, Fénix. Hele, tady jsem se trošku bál, že se snad, tyjo, vyklopím. Ale dobrý. No a jsme tam. Tak to nebylo tak hrozný, tyjo, celkem rychlovka. Ještě tady posledních pár nějakých šutrů a tady těch srandiček. Hele, na konci, ty brďo, že by to ještě se zaseklo, ne, v pohodě. Zkusíme rožnout světla, tady máme i světla dozadu na ty nápravy, nebo na to, já nevím, proč to je tady takhle dozadu, ale bylo to tam, tak jsem to koupil. Tak, 4-5 dřev. Takže to tady vyklopíme, no a před náma potom bude jízda s těma, vejdeš se tam? Hele, čověče, jsem takovej zvláštně překvapený, jak ty se sem těžko vlízal. Tak, jeď. Zatrub navrátnýho, tak, takže, to bychom měli, to je samozřejmě není v žádném úkolu, ale my sem potřebujeme dostat ty dřeva proto, aby jsme potom mohli vyrábět další struby. Vypnout motor a... Tak, takže to máme, minimálně tady máme pět dřev, takže budeme se muset dotáhnout i nějaký ty sruby, ale to necháme příště. Takže vyzkoušeli jsme Tatru, Fénixa, můžete si ji stáhnout normálně na módech pro SnowRunner. Nějaký odkaz vám nechám po vždycku pod videem, abyste mohli i vy vyzkoušet do svého SnowRunnera tento typ auta. No a dál my pokračujeme s Twin Steerem. Tak dáme si jednu hodinu. No a máme dovést tady ty dva sruby, které už máme naložený. A máme je donést semka. A jsem zvědavej teda kudy tudy. Hele, tady to cítím, že je cesta, protože tady je, jo. To je jedna věc, za druhá možná teďka mě napadá, že já tam budu muset dovést ještě ten vysokozdvih. Hele, to uvidím, až tam přijedu, jaká bude situace, to mě nenapadlo, ale jednoznačně tam ten paleťáček, nebo jak to nazvat, budu potřebovat. Ale to je zatím daleko, protože já tam musím tady s tím kolohnátem dojet. Hele, on je jako dobrý pro tady tuto mapu. Mně přijde strašně fajn. Jeho teda obrovskou nevýhodou je ta stabilita, takže uvidíme, jak si s tím poradíme nebo neporadíme. Že co se týče průjezdu, za mě tady toto auto je bezvadný. Jo? To se protáhne skoro všude. Ale musíš dávat bacha na to, abys to někde nevyklopil, takže hele, uvidíme, když to vyklopíme, tak se teda naštvu, ale nedá se nic dělat. Kolik máme? Hele, paliva máme dost na to, že vlastně před námi je tam benzinka nádherně, tak bych se tím vůbec nezatěžoval. Já jako za mě fakt jako Twin Steer hrozně dobrý auto tady na tu mapu a určitě vám ho, hele, pozor, doporučuji. Někdo jste se mě ptal pod komentářama, pod jedním videem v komentářích, kde jsem vzal vlastně ten náhon na všechny kola, tak je to na Imandře. Na Imandře hnedka ze začátku té mapy, jak se do ní dostanete, tak tam je, hele, kam jedu já? Já jedu doleva. Tam je zemědělské družstvo nebo něco takového, mám pocit. A nad tím je právě to vylepšení na ten Twin Steer, tady ten náhon na všechny kola.
Takže ten určitě doporučuju, protože s tím to auto dostane úplně, toto auto je úplně, úplně jiný level. Jakože bezvadný. Tak, takže tady jsme na nádru, v pohodičce. Toto jsme sjeli dobře a to auto teda jako dobře vypadá i s těma s tím nákladem. Ten náklad je prostě jako hodně luxusní na tom. Tak, takže toto si jako tak pěkně profrčíme a uvidíme, co bude tady. Zase, musíme si hlídat hlavně tu stabilitu, jak to tady zhodíme, tyjo, tak to budou komplikace. A on jako mu stačí málo, tyjo. Takže musíme brát ty zatáčky hodně jako... hodně ze široka. Tak. Hele, hele, tady už je to... Hele, pomaličku. Tak, toto je dobrý, toto je fajný. Tak. Tak, pozor, ty... Ne! Ty bláho! Tak teď jsem se fakt lekl. Ty bláho. Tak to jsem se teda hodně lekl, tyjo. Tam ještě ty zadní kola budou muset přejet. To se zase vyřešíme tady tímto. No, to si myslím, že kdybych nedal, tyjo, na ten naviják, tak už to mám venku. No, jo, jo, musím opatrně, tyjo. Radši pomaleji, než abych tady opravdu najel na nějaký to auto. A hlavně si musím hlídat tam, kam se nakláním, tak tam se pak případně musím snažit stáčet ty kola. To je jediná obrana proti tomu natočení. Tam, kam ti to padá, tam stoč kola. Tak, hele, toto jak přejedem, tak si myslím, že to bude v pohodě, jo. Tady pak už nás asi nečeká nějaká velká záludnost. Tak, jedno to zatopeniště máme za sebou, tady máme před sebou druhý a myslím si, že tady už snad ani nebudou žádný nějaký velký šutry, možná tady na konci. Ale jinak nikde. Hele, dobře nám to odsejpá, to jsou jako rád. No napište, kdo používáte Twin Steera. Jo, napište schválně do komentu, jaký auto nejraději používáte tady na SnowRunneru, momentálně, myslím na Yukonu. Já mám rád prostě oblíbenec můj samozřejmě Twin Steer pro ty menší, hodně používám toho Banditu, protože ten je super, na ty takový ty dovážky směrem na tu hlavní cestu, kde vlastně využívám potom ty velký návěsy, že jo, tak já prostě mám ty malý Bandity, kteří objedou, vědou do té horší oblasti, naložijou prostě něco, dovežou to na hlavní silnic a tam to přiložijou na nějaký ten velký taháč. No a potom samozřejmě ty velký, no, koloby a ten jeden Azov, co jsem toho používám v tom smrťáku, tak to jsou momentálně mý favoriti tady na Yukonu. No a možná se trošku tady opatrně, možná jsem chtěl, tyjo, i něco natankovat. A další věc, vlastně tady na Yukonu jsem si říkal, že bych mohl začít využívat ty Tatrovky, uvidíme. Mrknu na to. Hele, dobrý, tady jsem se bál, abych se nevysypal. Tak, dotankujem, to se může hodit, ještě nevíme, co nás... A toto bude problém, toto bude problém, kamaráde. Musíme to vyjíždět takhle. Jo, dobrý. Jo, dobře. Dobře jsme to vyjeli. No, a teď už to bude pohodička. Tak. Jenom opatrně, moc to jako nesmejkat, aby kdyby jsme najeli na nějaký ten kamen, tak ať se nám to nepřevrhne. Jo, dobrož. A valíme. To je jeden most, tady bude vlastně. Hele, já jsem to tady hodně rozjel, ani jsem to nechtěl
To jsem jako do té zatáčky hodně rozjel a radši jsem to tady natvrdo zabrzdil, že to taky jako vypadalo, že by se to mohlo převrátit. No, musím pomalejc, opatrnějc, pomalejc. Tak, tady bude docela velká zákruta. Tak, hele. Dobře. Toto teda nevezem sem, to je škoda, my to vezem na chatovou oblast. Tak, počkej, mrknu teď do mapy. Jo, takže já musím přejet sem, já musím přejet vlastně až ten most, kde máme zaparkovanýho minimálně toho westerna z toho minula. Ty bláho, tak teď jsem zvědav, tady přece jenom trošku dáme toto a nevyklopit to, kamaráde. Snad tady nikde není žádný kamen. Jako hejbe se to, houpe se to, ale snad to nebude nic zásadního. Tady tak jako jedem, tak pak jako trošku poslepu, jo. Ale zdá se, že to máme úspěšně za sebou. Ta bude ještě jedna kaluž, že jo? Mhm. Ještě jedna kaluž nás tam čeká. Tak, opatrně. Tak. Dobro, došli. Tak. Toč, ať nejsme na tom kameni. Tak, to máme, hele, to vypadá už jako hodně nadějně, jsem si říkal. Jo, mám pocit, že se mi to trošku naklání. Nežádouce. Jak jsem říkal, kam se nakláníš, tam jako stáčej kola. Ale já za chvíli nebudu mít kam stáčet, jo. Hele, tady jsou jako docela úzkej. Ty bláho, tak to bylo ještě, že jsem tam byl, tyjo. Ještě, že jsem tam byl chycený za ten strom, jinak už to letělo. Tady ještě. No, tak to mě teďka zachránilo, tyjo. To mě zachránilo, protože jinak to bylo venku. Jinak to bylo na zemi a to by byl, tyjo, průšvih. Tak, takže to máme. No teď teda se musíme nějakým způsobem. Hele, tady to ještě projedeme a tady potom doleva. No, to nebude srandička, tyjo. To nebude srandička. Uvidím. Tak, tady doprava. Opatrně. Hodně opatrně. Tak, to bychom měli. Tak, tady doleva, pardon, jestli jsem říkal doprava, tak jsem samozřejmě myslel doleva. Tak. Hele, já jedu tady, já už to vidím, já jedu semka. Tutti frutti. Tak. Já se budu muset tady nějakým způsobem vytočit. Toto by mohlo nějakým způsobem jakoby pomoct.
Tak, ještě to jednou vytočím zpátky. Tak, tady takhle. A teďka těžce doleva. Tak, ještě to jednou hodím do zádu. Tak, to je ončo. Tak a teďka už bych se tam mohl vejít. Tak, já jsem zvědavej, nakolik se tam vejdu nebo ne. Ty jo. No nic, ještě to tady chce jednu zpátečku. Tak, a jestli já se tady motám a potom mě to tady vypadne, ty jo. Tak mě to teda jako zamrzí, no. Tak. Co bude? Tak jedem. Hele, tady potřebuje ještě nějakou dobu rovně. Ajajaj. Tak co? No, to bude jako kamar. To bude jako těžký, tak. V závěrku. A tady musím sledovat tu cestu, no. Hele, dobrý. Klidu. Ten prout mi asi nevadí. Tak, já si budu muset udělat tady toto. Dosáhnu tam? Nedosáhnu. Tady jsem trošku jakoby... Jo, dobrý. Teď jsem spokojený. Takhle jsem to chtěl. Tady už to pěkně vyjedu. Tak, to už mám. Ale je tady ten problém, co jsem ho čekal. A sice... Že já tady nemám jak složit ty buňky. Dobře, to znamená, musím sem dovést to auto, s kterým to budu skládat. Tak, takže vypnout motor, hele, můžu vybalit kargo. A teď sem teda musíme dovést ten auťa. Aha, tady. Takhle, už to chápu. Jo, oni to tady, to sem... Dobře. Tak, už to rozumím. Už tomu rozumím. Teďka potřebuju ještě to trošku naklonit dopředu. Ne, tak D-čkem. Tak. Aha, takže už to chápu. Tak, teďka dopředu malinko. Tak. To je ončo. Teďka naklonit. Jo. To je ono. Tak pomalu, tyjo, opatrně. Tak, to je ono. Tak, šup. Tak a teďka teda...
Vejde se to tam, tyjo. Ještě to. Tak. Počkej, počkej, jak to dám dolů? Ečkem. A, ale pozor, pozor, pozor. Pozor, pozor, já jsem to úplně... No, ale to tam můžu... Jo. Tam jsem to teda neodhadl, opatrně musím příště. Tak, to je dobře, to je jeden. Hele, jak to bude vypadat? No to asi nedám takhle, ty brďo, no tak to jsou zvědavej. No to asi nedám takhle. Tak. Tak, teď to trošku ještě dolů. Jo, to je ono. Hele, trošku to zacouvme. Tak, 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 dopředu. Hele, tady to nějak jde ještě rozšířit, že jo? Stáhnout, prodloužit, ještě by šlo nějak to rozšířovat. Tak, pojďme zpátečku. Ne, ne. Hele, počkej, počkej, to ještě... Ještě víc to naklonit. Tak, to je ono. Pomalu, opatrně. Ty brďo, to je alchymie s tímto. Já bych to nemohl dělat. Tak. Tak. Takhle, to je ono. Tak, teďka teda. Tak. Jak to vlastně vytáhnu? Prodloužit Včkem. Teďka to... Hele, ještě to trošku Ačkem to prodloužím. Tak. A teď to tam takhle strčím. Teď to teda položím. Jo. A bude to tam, tyjo. Hele, on se mu to nějak nezdá. To se mu to nějak nezdá, tyjo. Proč se mu to nezdá? Pověz mě. Počkej. Takhle. Tak to jsou zvědavej, tyjo. Teďka z nějakého důvodu. Tak, konečně, ty brďo, to teda, to jsem se s tím nadřel, tyjo. Hele, kus toho centra se nám postavilo. Uf, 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 to teda nebylo jednoduchý, tyjo, to nebylo jednoduchý. Centrum pro třídení rudy. V té druhé fázi dva sruby, to nevadí. 6 válcových plechů, 2 betonové desky, 8x nafta, 8x cihla. Hele, to nějakým způsobem zvládnu, nechám to do té příští epizody, tady koukám, že toho budu muset sakra ještě hodně navozit.
Každopádně já si myslím, že pro dnešek to stačilo, tady na konci jsem s tím trošku válčil, tak doufám, že vy jste s tím neválčili tak, jak jsem s tím válčil já. No a příště se pustíme do další práce na Centru pro třídění rudy. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau. Tak, vypneme motor a vypnul jsi ne? Jak ho vypnul? No, takhle. On může mít spad.